právě se teď nemůžu přijít aplikaci v kolik je ta zkuska dneska. Nebo 10 si? Zkus zatrubiť. Zkus zatrubiť. Počkej, já pozorím, že ti nestreamuje bonfí. Počkej, pojď, že ti vybavili kluče takzvaně. A klipuj. Jo, díky, díky. Počka, počka. Já tady akorát ještě nemám knížky, no, tak nevadí. Co myslím s tím gangkarom? Jak jako, že nemáš kluče? No nemám knížky, jo. Počkej, čo? Jak jako? Vyguluj ho, vyguluj ho. Daj mu gulu. Já myslím, že kdo? Že prank. A vyguluj ho. Kdo? No Pablo Francenari. Čo? No. Čo? No. Zdravím. Aha, já že to... Já... Počkej, jak schodím? No tady, mám tady... Zapovídej, ignoruj to. A s jakými? No tady. Řekni si nějaké takové tím kartelem, jo. Dám jak na něho s tou gulou a že odlož tu gulu, jo. Cože? Já tady nemám bytu, že? A odkedy? Já nemám píč. Už tam je někdo. Zaběhni za roh a... A prsil co, rychlo. Prosím, tady mám auto, když tak. Zdravím, co tady děláš? Co? Co bys tady dělal? Co tady děláš? Bože, ty jsi boss, ty jsi boss. Já jsem tady boss, že jo, klasicky. Jde boss, tak stůj, prosím tě, kles. Okay. Daj mu ještě hlavu glow. Vyguluj ho. Ono je zavřené, co? Ajajaj. To je odemčené. O ti zánky, ale ti zánky. Tak ti to už jdu kropit. Miky robím. Kros rychle zapí. Aha. To asi musíš zapít, že? Zapít tu pastuku, Nemusíš, nemusíš. Ani on to nerozí. A on teraz hovorí ne, že ha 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 aha. On hovorí hej. Co chceš? Hej, řekni mu hej. Hej, troluješ. Ty jsi úplně, ty jsi frajer. Pane, jdeš do píče. Hej, troluješ. Těma to nějaké nesere, ty jsi proto než, ty vole. Ahoj, slyšíme se? Zručko. Tak, výborně. Takhle, začneme jednoduše. Haló? No, slyšíme se? Jo, slyším, aha, počkat. Jo, dobrý. Výborně. Řekni něco, prosím tě. No, jednoduše, slyšíme se? Jo, slyšíme se. Ne, tak to je super. Takhle, teď jsou dvě varianty. To, co jsi předvedl dneska ICčkově, řekneš mi rovnou, co to znamenalo, nebo to s tebe budu páčit? Tak proč jsi to udělal, jako proč jsi porušil pravidlo třeba interiéru a tady ty věci? Jak jako interiéru? Však ten cápek mi normálně otevřel. No, jako proč jsi znárokoval, že tam jako máš bydlet a takhle? Ne, já jsem jim ICčkově řekl, že tam bydlím, ale tak já jsem si z nich udělal sradu, no. Ne? Tak to nemůžu, nebo? Mm. Tak to je jedna věc, samozřejmě to můžeš v rámci ICčka. A bylo by se ochotné mi teďka dát sdílení obrazovky, že nemáš tam nějaký věci, které by byly zakázané? Jaký věci? No, ptám se, jestli dáš mi sdílení obrazovky, abych mohl některé věci zkontrolovat. Jo, a prosím tě, jaký? No tak věci, které jako různě tak jako na Discordu třeba, a třeba v prohlížeči, jestli nemáš tam ten stream, jako takovýhle různý věci. Jo. Bude to vadit? Jakoby nechci úplně nic takového jako zveřejňovat. Nechceš a neuděláš to, nebo nechceš a uděláš to? Nechci to udělat, proč by to dělal? Výborně, no tak mohl bys se tím pár věcí vysvětlit. Kde jinak hraješ? Kde? No. Ale nevím, kde hraju. Nevíš, že hraješ. Ne, takže... já jsem tady nový na tohle RP scéně. Novej, jo. Jsi si úplně jistý, že jsi tady nový. Posledy ptám, vzhledem k tomu, že mám trošku protichodný informace, co to mělo znamenat. Ano. Celá ta akce. Jako, co to mělo znamenat? No, ne, s jakým účelem to bylo. A prostě jsem si z těch lidí udělal srandu. A ten combat lock, ten byl taky, aby si z nich udělal srandu? Samozřejmě. Samozřejmě, to byla úplně super sranda, hele. No. Jo. Takže prostě ten combat lock a ten skok ze skály byl taky sranda. Jo.
Celý to byla sranda, dobře. OK, tak chvilku, já se tím budu do výsledku, jo. Tak, výborně, slyšíme se ještě stále. Haló? No. No, slyšíme se vám. Výborně. Ještě jedna věc k tomu všemu. Jaký má tvoje postava lore? Nebo porušení v nanopě injuries už jen tím, že on tě tam překotil přes střechu, samozřejmě jeho vyřeším taky, nicméně ty jsi tam se překotil přes střechu, to si taky nějak nezaerpil. Potom si spadl z té hory, to si taky nezaerpil, potom si to kombadlognul a zároveň to hodnotím jakožto trash RP celkově, jo. Co jsi tady předvedl, jakožto nízká kvalita RP. Aktuálně za to máš týdenní ban. Platností hned. A vzhledem k tomu, že vidím, že v těch pravidlech trošku plaveš, respektive, že jsi tady nějak dlouho nehrál a tak dále, tak zároveň si potom banu budeš musel udělat repohovor, jo? Jo. Tak, dobře. V tom případě samozřejmě proti rozhodnutí si můžeš odvolat na foru CMRP, pokud toho chceš nějak dál řešit, tak to samý. Jinak jo. Pokud nemáš další dotazů, tak můžeš jít, jo? Jo, tak ahoj. Ahoj. Čau.